kytičky. Tady mám těžký. Čidne. Máme ryplí. Máme, přijdou se ke mně. Podívej, tady bude vidět, jak to. Podívej, nejdřív hrál, že nemůže pomalu nic a teď si to dokonce sleze a pak si sundá to. Podívej, hele, sleze a normálně jakoby funguje. A pak zase udělá takový a jakože po mrtvici, koukej. Teď si to otočí. Jo, teď nasedne a zase udělá a bude hrát jakože po mrtvici, koukej. Vidíš to? On v tom filmu to dělá jakože víš? Jo. Chápeš tomu? Jo. Tak. Jakož ty papáš? Tak, ukaž. Ty stavíš něco, no? Odemčen nový recept. Zobrazit na pracovním stole. Máš odemčen nový recept, víš to? Jo. Jako tomu se říká achievement. Aha. To je za pětničku. No, naspívaná přímo pro ten film. A teď už se normálně začnu. Máme, koukej. Ty bublinky, koukej. Koukej. Koukám. Tady neubíjají ty bublinky. No. A koukej, když neúplně ubíjají. Jsou Tak se začnu dusit. No, to je. Já ti to vysvětlím. No, chápu. Proč? Protože jsi byl ve vodě. Ne, protože protože ty to ještě neznáš. Ty to ještě moc neznáš. No, to neznám, no. Tak ti to vysvětlím. A já jako potřebuji získat ten styl, se tomu říká, a z toho jako potřebuješ ještě železo a z toho ti udělá zapalovač. Mhm. Ale to seženu potom, já si musím dát dřevo, abych měl nějaký věci. Mhm. Ze dřeva. Hop. No, tak to jsem neslyšel. Tak, a já si jako teďka tady nový recept, to je, že mám jako dřevo. Já jsem získal dřevo. Mám 5 dřeva a když budu sem, tak z toho vykreslím takové. A máš z toho, tohle jsou tyčky. A ano. tohle je jako pracovací stůl. Koukej. Tak a tady třeba můžu udělat dveře, schody, tady nějaký nástroje, teda tohle budu potřebovat, tohle taky. Tak a meč. Tak. A bohužel to. Hlavně, že mám motiku, protože bych si chtěl udělat moji vlastní farmu. Máme. Ale potřebuji ještě lopatku. Je, tady spadlý stydom. Mhm. A potřebuji jenom jedno čelo. Teda 2. No, myslím, že ještě 2. Mám 12 třeba. A teď si dám lopatu, aby se mi. Dám si 2, aby se. Co? Jako. Koukej, jak hezkou můžeš udělat trávu. Mhm. A proč tady to lítá? To je jako, že máš si to vzít, ale já to nepotřebuji. Aha.
zdá. Minecraft. Tohle fakt už ale nevím. Time to farm. Nebo co? Mám si udělat ráno. Ale mami, aspoň, že jo. A ještě potřebuju bohužel jako písek na sklo. To se jako, to sklo dá, ten písek se dá vypéct Ano. a potom se stane, že jako z toho bude sklo. Aspoň budu mít jídlo. Potřebuju kůži jako na své brnění. Tak a potřebuju jídlo. Bez jídla. Další kráva. Říkám, Alenko, tady jde. stůj. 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 Já nejde vám. Já jsem u lesa. Já potřebuji jídla. Já si jako piju. Pdut. Já se potřebuji sprchovat. Tak běž klidně. No, počkáme, podívej. Ale už mám hlad. Ale ještě tady zabiju pár prasátek. Já musím na jídlo. Jak bych je určitě nezabil. Mami, koukej, kolik mám? 7 masa. Jsem hodně dala. A jakou si mám udělat postel? Asi už... Jdeš ven? Co? Nemáš? Mami, tady je Už to spapala. Mami, Počkej, kouk, No. tady je speciální space. ty si to leješ na sebe, ty no. No, ale spapala si hodně. No, tak musíme převlíknout. Pane bože, to je hodně dobrý pes. No ještě, že mám tady hnedka poblíž ty dom. Dva, tři. Představivost mý. Představit si smí. Raz, dva, tři. Tak se mnou si hrej. Ne. Raz, dva, tři. Představivost mý je skvělé, když časy představit smíš. Raz, dva, tři. Tak se mnou si hej, tak pojď už za námi a počítej. To je lepší, jak říkáš vždycky raz, dva, tři. To se mi líbí. To je fakt skvělé.
Já tady ještě chvíli zůstanu. Pane bože. A my víš, jak jsem neměl kamení a hned bylo jako tma, už večer, tak jsem umřel a musím si zase udělat věci. Že jsem umřel, takže si musím ještě jednou udělat věci. Jsem přišel ty věci. Pane bože. Utíkám. Ještě, že oni jsou pomalí ve vodě. Pane bože. Už jdu, Elinko. Keeper. To ne. Ne, nemám. Tak, pojď. Fight. Kousnu do očí. Au! Jdu, Elinko. Doufám, že ho jste. Ne, nestat. Já jdu, podívej, už to tady chystám. Pane bože. Ho. Vydrž, Eliško, už půjdu. No já jdu nabít tohle na zítra, no. Jdu, Elinko, ano. Já ti tady nabiju tohle na zítra a jdem nahoru, no. Fuj, smrdí to, viď? Kubíšku, já si Pane bože. Jo. šloupnu za prdku a jdete nahoru, jo? Jo. Co tam má? Co tam má? Hovínko, prdel, co tam má? Nechci to tam. Tam kaká. Hele. Dobrý plácek. Já vím. Kouřetní. Pon. Fakt nic. Za první nemám dřevo do pytí. A za druhý je tu skel.
Pane, yes. Tam. Neplakej, jak pro ten. Kubičku, jdeme nahoru. Jo, keď já si tady dám 8 kamenů a hned, jo?